Vítáme vás u prvních uni tohoto semestru, ve kterých zhrneme to nejdůležitější lednové univerzitní dění. Dnes s Magdalénou Jandovou. Město Brno udělilo ocenění magistrátu města za minulý rok třem vědcům z Masarykovy univerzity, kteří výrazně přispěli k jeho rozvoji. Čtvrtým oceněným zástupcem Masarykovy univerzity byl i student a zápasník Jiří Procházka, který získal titul v polotěžké váze v nejprestižnější světové lize UFC. Akademický senát Masarykovy univerzity vyhlásil volbu kandidáta na funkci rektora. Kdo univerzitu povede, rozhodne senát 3. dubna. Po událostech souvisejících s problematikou sexuálního obtěžování na pedagogické fakultě, univerzita zdůrazňuje nulovou toleranci nevhodného chování. Rektor ve svém prohlášení celou situaci odsoudil a chování považuje za nepřijatelné. Nařídil také rozsáhlé kontroly. Všichni děkani a děkanky jsou povinni zkontrolovat veškerá studentská hodnocení předmětů až do akademického roku 2019-2020. Předmětové ankety podléhají také kontrole ombudsmana. Téma sexuálního obtěžování rozhoduje celou univerzitou. Sexualizovaným násilím se bude zabývat také panelová debata na Fakultě sociálních studií, na které TV nebude chybět. Konec února bude také patřit sportu. Společně zavítáme na univerzitní volejbalový souboj Jak Brno, ve kterém své síly poměří Masarykova univerzita s vysokým učením technickým. Vezmeme vás také na Masarykovy dny, které se již tradičně konají na začátku března při příležitosti narození Tomáše Garika Masaryka. Letos patří dvěma významným osobnostem, kterými jsou Sir Roger Scruton a profesor Andrej Zubov. Studentům doktorských studijních programů se od 1. září letošního roku zvýší stipendia o 3000 korun měsíčně. Rektor univerzity Martin Bareš uvedl, že navzdory tomu, že veškeré náklady na zvýšení stipendií musí pokrýt sama univerzita, investice do doktorandů je velice důležitá. I letos vyjeli vědci z Masarykovy univerzity na expedici do Antarktidy. Vědci rozdělení do dvou výzkumných skupin bádají na ostrovech Jamese Rose a Nelson Island. Součástí výpravy je i ukrajinský vědec Anton Puhovkin, díky kterému získá univerzita přístup k novým vzorkům. Přijímací řízení se dočkalo inovace. Samotné přijímací zkoušky se budou konat prezenčně v sedmi českých a třech slovenských městech. Studenti ale vymění papír a tušku za tablet, do kterého budou zaznamenávat odpovědi. Test studijních předpokladů se bude skládat ze zcela nových oddílů. Předmětem hodnocení se stane numericko-analytické myšlení, kritické myšlení a uvažování v anglickém jazyce. Dnešní informačně nabité události jsou u konce a my se s vámi loučíme. Přeji pěkný den.